Dobrý den, jmenuji se Klára Jiníčková, jsem z Yoga for Yogi a dnes si společně dáme lekci, která je pro úplné začátečníky. Může tuto lekci dělat úplně každý a zároveň se od ní krásně protáhneme a trochu posílíme tělo. Tak si prosím připravte podložky a jdeme na to. Začneme v pozici kočky. Na vše čtyřech dlaně máme přímo pod rameny, kolena pod kyčlema, nárty jsou na zemi. Pokud se vám takhle nárty zvedají, zkuste si, jestli když si posadíte na paty, jestli se nárty dotýkají země, takhle si to můžete zkontrolovat, hezky si na to sáhnout. Zatlačte nárty do země, nechte, jak jsou, aby se vám nezvedaly kotníky od země a furt tlačíme nárty do země a jdeme hezky do pozice na všech čtyřech. Tady začneme prohýbáním a hrbením. Nejprve se hezky prohneme od kostrče, obratel po obratli, s nádechem. Hlava jako poslední se podívá dopředu a nahoru. A s výdechem zase od kostrče, nejprve pánev, dolní záda, hrudní část. A nakonec až hlavu podíváme se na pupík. Nádech od kostrče, se prohneme. Výdech vyhrbíme. Nádech prohneme. Výdech vyhrbíme. Nádech prohneme. Výdech vyhrbíme. Ještě nádech prohneme. A výdech vyhrbíme. Srovnáme záda, přejdeme na chvíli na paty do pozice dítěte. Natáhneme paže co nejvíc dopředu. Zatlačíme dlaněma do země. A vrátíme se do kočky. Necháme teď boky, kde jsou. A naopak natáhneme ruce dopředu do pozice zlomené květinky. Dlaně, kolena a nárty se dotýkají země. Nic jiného se země nedotýká. Otlačujeme se od dlaní, tlačíme pořád nárty do země. A pomalu zpátky do kočky. Přejdeme do psa hlavou dolů. Můžete si zvednout paty, pokrčit kolena, přiblížit břicho ke stehnům. Záda jsou úplně rovná. Položíme kolena na zem a ještě se posadíme do sedu na patách. Dáme pravou ruku před sebe, jako bychom chtěli někoho zastavit. Chytíme se dlaň i za palec a spíš tam, kde se z dlaně stávají prsty, než bychom se drželi takhle za prsty, ale hezky za tu dlaň. Prsty se snažíme mít propnuté vzhůru ke stropu, loket taky propnutý a tlačíme proti tělu. Překlopíme, chytíme se za hřbet a to samé. Vyklepeme. Levák, chceme někoho zastavit, chytíme se dlaň i za palec a zatlačíme proti tělu. Překlopíme, chytíme se za hřbet. Vyklepeme. Ještě si dáme dlaně před kolena. A zvedneme jenom dlaně, prsty necháváme na zemi až úplně po ten poslední kloub a všechny prsty stejně, aby se nám nezvedal ukazovák nebo malíček, ale hezky jsou všechny prsty rozložené na zemi, i palec se otlačuje od země, jenom tu dlaň zvedáme. Vrátíme, vyklepeme ruce. Přejdeme do kočky a do psa.
Nádech, podíváme se dopředu, pravá levá noha mezi ruce, rovný předklon. Výdej, hluboký předklon. Nádech, rolujeme nahoru. Srovnáme se v tadásana na začátku podložky. Dáme si rishikejský pozdrav slunci. Nádech, vytáhneme se vzhůru. Výdech, hluboký předklon. Nádech, pravá noha dozadu. Výdech, bez hlavou dolů. Nádech, zůstaneme tady. Výdech, chaturanga, položíme kolena, hrudník, bradu na zem. Nádech, bez hlavou vzhůru. Výdech, bez hlavou dolů. Nádech, pravá noha mezi ruce. Výdech, hluboký předklon. Nádech, rolujeme nahoru. Výdech, stáhneme dlaně na hrudník. Nádech, vytáhneme se vzhůru. Výdech, hluboký předklon. Nádech, levá dozadu. Výdech, bez hlavou dolů. Nádech, chaturanga, kolena, hrudník, brada na zem. Nádech, bez hlavou vzhůru. Výdech, bez hlavou dolů. Nádech, levá mezi ruce. Výdech, hluboký předklon. Nádech, rolujeme nahoru. Samastý týhý. Nádech, vytáhneme se vzhůru. Výdech, hluboký předklon. Nádech, pravá noha dozadu. Výdech, bez hlavou dolů. Nádech, zůstaneme tady. Výdech, chaturanga, položíme kolena, hrudník, bradu na zem. Nádech, bez hlavou vzhůru. Výdech, bez hlavou dolů. Nádech, pravá noha mezi ruce. Výdech, hluboký předklon. Nádech, rolujeme nahoru. Výdech, stáhneme dlaně na hrudník. Nádech, vytáhneme se vzhůru. Výdech, hluboký předklon. Nádech, levá dozadu. Výdech, bez hlavou dolů. Nádech, chaturanga, kolena, hrudník, brada na zem. Nádech, bez hlavou vzhůru. Výdech, bez hlavou dolů. Nádech, levá mezi ruce. Výdech, hluboký předklon. Nádech, rolujeme nahoru. Samastý týhý. Nádech, vytáhneme se vzhůru. Výdech, hluboký předklon. Nádech, pravá noha dozadu. Výdech, bez hlavou dolů. Nádech, zůstaneme tady. Výdech, chaturanga, položíme kolena, hrudník, bradu na zem. Nádech, bez hlavou vzhůru. Výdech, bez hlavou dolů. Nádech, pravá noha mezi ruce. Výdech, hluboký předklon. Nádech, rolujeme nahoru. Výdech, stáhneme dlaně na hrudník. Nádech, vytáhneme se vzhůru. Výdech, hluboký předklon. Nádech, levá dozadu. Výdech, bez hlavou dolů. Nádech, chaturanga, kolena, hrudník, brada na zem. Nádech, bez hlavou vzhůru. Výdech, bez hlavou dolů. Nádech, levá mezi ruce. Výdech, hluboký předklon. Nádech, rolujeme nahoru. Samastý týhý. Rishikejský pozdrav měsíci. Nádech, vytáhneme se vzhůru. Výdech, hluboký předklon. Nádech, pravá noha dozadu. Výdech, zůstaneme tady. Nádech, zvedneme se do high lunge. Výdech, pes. Nádech, zůstaneme tady. Výdech, chaturanga, položíme kolena, hrudník, bradu na zem. Nádech, bez hlavou vzhůru. Výdech,
bez hlavou dolů. Nádech, pravá noha mezi ruce. Výdech, zůstaneme tady. Nádech, vytáhneme pažem vzhůru. Výdech, hluboký předklon. Nádech, rolujeme nahoru. Výdech, dlaně na hrudník. Nádech, vytáhneme se vzhůru. Výdech, hluboký předklon. Nádech, levá noha dozadu. Výdech, zůstaneme tady. Nádech, vytáhneme se vzhůru. Výdech, pes hlavou dolů. Nádech, zůstaneme tady. Výdech, chaturanga kolena, hrudník, brada na zem. Nádech, pes hlavou vzhůru. Výdech, pes hlavou dolů. Nádech, levá mezi ruce. Výdech, zůstaneme tady. Nádech, vysoký výpad. Výdech, hluboký předklon. Nádech, rolujeme nahoru. Výdech, dlaně na hrudník. Nádech, vytáhneme se vzhůru. Výdech, hluboký předklon. Nádech, pravá noha dozadu. Výdech, zůstaneme tady. Nádech, zvedneme se do high lunge. Výdech, pes. Nádech, zůstaneme tady. Výdech, chaturanga, položíme kolena, hrudník, bradu na zem. Nádech, pes hlavou vzhůru. Výdech, pes hlavou dolů. Nádech, pravá noha mezi ruce. Výdech, zůstaneme tady. Nádech, vytáhneme pažem vzhůru. Výdech, hluboký předklon. Nádech, rolujeme nahoru. Výdech, dlaně na hrudník. Nádech, vytáhneme se vzhůru. Výdech, hluboký předklon. Nádech, levá noha dozadu. Výdech, zůstaneme tady. Nádech, vytáhneme se vzhůru. Výdech, pes hlavou dolů. Nádech, zůstaneme tady. Výdech, chaturanga kolena, hrudník, brada na zem. Nádech, pes hlavou vzhůru. Výdech, pes hlavou dolů. Nádech, levá mezi ruce. Výdech, zůstaneme tady. Nádech, vysoký výpad. Výdech, hluboký předklon. Nádech, rolujeme nahoru. Výdech, dlaně na hrudník. Nádech, vytáhneme se vzhůru. Výdech, hluboký předklon. Nádech, pravá noha dozadu. Výdech, zůstaneme tady. Nádech, zvedneme se do high lunge. Výdech, pes. Nádech, zůstaneme tady. Výdech, chaturanga, položíme kolena, hrudník, bradu na zem. Nádech, pes hlavou vzhůru. Výdech, pes hlavou dolů. Nádech, pravá noha mezi ruce. Výdech, zůstaneme tady. Nádech, vytáhneme pažem vzhůru. Výdech, hluboký předklon. Nádech, rolujeme nahoru. Výdech, dlaně na hrudník. Nádech, vytáhneme se vzhůru. Výdech, hluboký předklon. Nádech, levá noha dozadu. Výdech, zůstaneme tady. Nádech, vytáhneme se vzhůru. Výdech, pes hlavou dolů. Nádech, zůstaneme tady. Výdech, chaturanga kolena, hrudník, brada na zem. Nádech, pes hlavou vzhůru. Výdech, pes hlavou dolů. Nádech, levá mezi ruce. Výdech, zůstaneme tady. Nádech, vysoký výpad. Výdech, hluboký předklon. Nádech, rolujeme nahoru. Výdech, dlaně na hrudník. Spustíme paže, tadásana. Rozkročíme se na šířku boků. Nádechem se vytáhneme vzhůru. Chytíme se za pravé zápěstí a zatáhneme pravou ruku doleva. Cítíme krásný tah na pravé straně těla.
zpátky. Nádech, vytáhneme se vzhůru, chytíme se za levé zápěstí a zatáhneme ruku doprava. A zpátky. Vytáhneme se oběma pažima vzhůru a s výdechem jdeme s rovnými zády, kam až to jde. Do hlubokého předklonu, když to nám nejde, pokrčíme si kolena, položíme břicho na stehna, dlaně vedle chodidel, hlava volně visí. Chodidla máme stále na šířku boků. A s nádechem klesáme zadkem k patám. Pokud potřebujete, dejte si nohy víc na široko, abyste dosáhli celé chodidla na zem. Natáhneme se dopředu. Položíme zadek opatrně na zem. Mírně. Posuneme těžiště dozadu, máme rovná záda, vytáhneme se za temenem vzhůru a zvedneme pravou nohu tak, aby byla holeně rovnoběžně se zemí a položíme na zem. Zvedneme levou. Položíme na zem. Zvedneme pravou a levou. Pravou na zem, levou na zem. Pokud potřebujete, chytěte se ze spodu za stehna. Zvedneme levou, pravou, levou na zem, pravou na zem. Zkusíme současně zvednout obě nohy. Případně můžeme natáhnout do dály. Pokrčíme a vrátíme je na zem. Dáme si dlaně vedle zadku a posuneme zadek trochu dozadu, abychom propnuli kolena. Pokud vám dělá problém mít rovná záda a propnutá kolena, klidně si pokrčte kolena. Důležitá jsou ty rovná záda. Měli bychom si jít přímo na ramínkách sedacích kostí. Nádech, vytáhneme se vzhůru. Všichni si pokrčíme kolena a s výdechem si položíme břicho na stehna, hrudník na kolena, chytíme se ze zhora za chodidla, hlava volně visí. Nádech, zkusíme se natáhnout, podívat dopředu, furt jsme přitažení k nohám a chytíme se trojprstným uchopem za palce u nohou. To znamená, že ukazovák a prostředník jde mezi ukazováček a palec na nohou a palec na ruce zaklapne z druhé strany. A s výdechem se přitáhneme k nohám, pokud krčíte lokty, lokty směřují dolů. S každým výdechem můžeme trochu propnout kolena, ale břicho se pořád dotýká stehen, hrudní kolen, hlava volně visí. Nádech, podíváme se dopředu, zkusíme se narovnat a chytíme se za chodidla ze stran. Tady pozor, aby se vám chodidla nevtáčela dovnitř nebo aby vám nepadala do stran. Jsou pořád jako když stojíme. Představte si, že je tady zeď, o kterou se ta chodidla opírají a s výdechem se přitáhneme k nohám. Břicho se stále dotýká stehen, hrudní kolen, hlavu pokládáme v ideálním případě na holeně. Nádech, vytáhneme se vzhůru, výdech a nádech, dandasana. Pokud jsou ještě nějaké asany, které byste si rádi udělali, teď na ně máte prostor, jinak se můžete přes bok položit na záda a užijeme si závěrečnou relaxaci.
Až budete připraveni, tak se můžete pomalu přetočit na pravý bok. Když si ještě chvíli se zavřenýma očima můžete užít chvilku pohody a nic nedělání. A až budete připraveni, můžete se zapřít do levé dlaně a pomalu opatrně se posadit se zavřenýma očima, nebo si můžete otevřít, rozkoukat se po místnosti, ve které se nacházíte. A můžeme si spojit dlaně na hrudníku. Poděkujte si za to, že se sami sobě věnujete, že jste si věnovali tento čas pro sebe, pro své fyzické a duševní zdraví, že se učíte nové věci a že jste otevřeni tímto novým věcem. Velká samastá Sukhino Bhavantu, nechť jsou všechny bytosti svobodné a šťastné a nechť i já pomáhám svou myšlenkou, slovem a činností svobodě a štěstí všech bytostí. Namaste.